Co bylo pro vás úplně hlavní motivací pro vydání vaší knihy Vyhrát nebo zemřít? Tak pro hlavní motivací bylo moje zdravotní problémy, které jsem v souvislosti s kulturistikou prodělal. Docela mi to i dlouho hodně trvalo, než jsem se rozhodl, že tu knihu napíšu. A prvotní problém byl teda ten zdravotní problém a chtěl jsem tím ukázat mladým nadšencům kulturistiky, aby kulturistiku dělali s velkým rozumem, aby nenásledovali mýho příběhu. Jaký byl vůbec váš vztah k literatuře, než jste se sám stal autorem nebo spoluautorem vlastně v případě vaší knížky? Tak můj vztah k literatuře je nulovej. Já za celý život snad přečet 3 knížky. A myslel jsem si, že to bude docela jednoduchý a trvalo mi to celý 2 roky, než se knížka udělala, než spatřila světlo světa. A užil jste si to aspoň trošičku, nějakou tu část? Naučil jste se vlastně mít rád tu tvorbu? Asi jo, protože docela i máme docela hodně zpětný vazeb, jestli bude 2. A asi jsme se rozhodli, že bychom ji možná i udělali. Tak to je skvělá zpráva pro naše diváky a čtenáře hned uprostřed rozhovoru. Nic nemuseli čekat na konec, to je paráda. Jak dalece jste při psaní své knížky řešil autocenzuru? Teda co všechno prozradit, nebo jestli přece jenom něco neříkat? Takže autocenzura tam není skorem žádná. Jenom jsem nechtěl, aby to byl návod pro dopování, tak tam nejsou zmíněny celý názvy těch anabolických látek. Jsou tam jenom, aby ten člověk, který se v tom hodně vyzná, tak ví, o čem mluvím. Ale ty mladí, kteří to budou číst, tak nebudou vědět. Tohle byl můj hlavní záměr, jinak tam není žádná, jinak je to všechno popravdě. Vždycky, když se odkrývají nějaké nepříjemné pravdy nebo skutečnosti, tak často dochází k nějaké kritice negativní. Jaké reakce jste vlastně obdržel za knížku? Objevili se i nějací takzvaní trolové v dnešní době, kteří právě hledají, do koho by si kopli a co by skritizovali? Tak samozřejmě, že se objevilo, dostal jsem i pár anonymů, že mi vyhrožovali, že když se ta knížka, když se objeví, takže se mám na co těšit, ale nedovedli mě v tom zabránit a teďka knížka je na trhu měsíc a dostávám hodně zpětných vazeb, kladných zpětných vazeb, ale ještě ukáže čas, jestli se objeví něco negativního. Mm-hmm. Ale samozřejmě jsou lidi, kteří si do mě kopnou, ale s tím jsem do toho šel. Že prostě bude to, spíš jsem možná počítal s tím, že bude víc negativních zpráv. Tady třeba zmíním jedno, že k nám do fitka chodí jedna paní doktorka, která je hodně odměřená a koupila si tu moji knížku a když přišla, tak jsem akorát u recepce byl já. A když jsem ji viděl a říkal mi, tak už jsem tu vaši knížku přečetla a hodně špatně docela se tvářila, tak jsem říkal, tak to mě bude teďka peskovat a neskutečně mě pochválila, říkala, že můj příběh by měli dávat za vzor lidem, který jenom brečejí. To, co jsem byl všechno schopný udělat přes ty potíže a jít si za svým snem. To je krásná překvapivá reakce. Na závěr bych se zeptala, ono to částečně to téma bylo nadneseno samozřejmě i ve vaší knížce. Myslíte si, že když dneska mladý člověk přijde za rodiči a řekne, já chci být profesionální kulturista špičkový, že má lepší pozici, než jste třeba měl vy v 90. letech, nebo vlastně ještě dříve? Tak řekl bych, že ne. Jo, protože teďka ty rodiče si jsou víc informovaní. A za nás internet nic takového nebylo. Tak jsem si musel svoji první posilovnu i udělat sám. Takže teďka bych řekl, že jsou v horší pozici, že ty rodiče je od toho budou víc zrazovat. Na druhou stranu, jestli budou tak houževnatí jako vy, tak je stejně nikdo neodradí. Jo, a přesně, je to tak. No. Já vám moc děkuji za tento krátký rozhovor a přeji vám a hlavně knížce, ať se jí moc dobře daří. Děkuji moc krát.